V tomto videu si povíme něco více o skupenství látek. Připomeneme si, jakých skupenství látky nabývají a jak si tato skupenství představujeme na úrovni atomů a molekul. Látky navíc fyzici často dělí podle skupenství na pevné, kapalné a plynné. Tělesa, která se skládají z pevných látek, se nazývají pevná tělesa. Tělesa, která se skládají z kapalných látek, se nazývají kapaliny. A tělesa, která se skládají z plynných látek, se nazývají plyny. Nyní si řekneme, jaká mají pevná tělesa klíčové vlastnosti, které je odlišují od kapalin a plynů. Tak zejména pevná tělesa nemění nebo velmi těžko mění svůj tvar. To znamená, že když například Rubikovu kostku postavím na stůl, tak se mi nerozteče po stole, ale zachová si svůj tvar. Této vlastnosti říkáme, že pevná tělesa nejsou tekutá. Druhou vlastností je, že pevné látky jsou nestlačitelné. Pokud na ně zatlačím, tak se s tělesem nic nestane. A pokud ano, rozhodně se nezmenší jejich velikost. Příkladem pevných těles si můžeme dále uvést cihlu nebo dřevěnou skříň. Dalším příkladem může být i modelína, protože sama o sobě se nerozteče po stole, takže nemůže být tekutá. A tlačením na modelínu její velikost nezmenšíme, takže nemůže být stlačitelná. Zaměříme se na dvě vlastnosti, podle kterých lze každou kapalinu rozeznat. Od pevných těles a plynů. První z nich je, že kapaliny snadno mění svůj tvar, který přizpůsobují nádobě, ve které je nosíme. Kapalina v jedné nádobě bude mít tedy jiný tvar, než když kapalinu přelijeme do jiné nádoby. Této vlastnosti říkáme tekutost a proto o kapalinách říkáme, že jsou tekuté. Druhou vlastností je nestlačitelnost kapalin. Načerpáme-li do stříkačky vodu a ucpeme otvor, tak ať budeme tlačit sebe víc na píst stříkačky, objem kapaliny se nezmenší. Kapaliny můžou být například již zmíněná voda, benzín, olej, ocet a podobně. Nyní si řekneme, jak je to s plynnými látkami. Podobně jako u kapalin, i plyny snadno mění svůj tvar. U plynů je toto pozorovat trochu obtížnější, protože velká část plynů, se kterými se setkáváme, jsou bezbarvá a průhledná. Pokud ale vaříme a do vzduchu se dostává vůně jídla, brzy obsáhne tato vůně celou místnost a my cítíme vůni jídla kdekoliv v místnosti. Takže i plyny jsou tekuté, stejně jako kapaliny, a přizpůsobují se tvaru nádoby. Druhou vlastností plynů je to, že plyny můžeme částečně stlačit. Pokud bychom opakovali pokus se stříkačkou a místo vody bychom ji naplnili vzduchem a opět bychom ucpali otvor, tak tlačením na píst způsobíme zmenšení objemu plynu ve stříkačce. A tedy ověříme, že plyn je opravdu stlačitelný. Nemůžeme ho však stlačovat stále víc a víc. Přijde okamžik, kdy už nebudeme mít dostatek síly, abychom objem plynu ještě více zmenšili. Protože plyn nelze stlačovat do nekonečna, říkáme, že plyny jsou částečně stlačitelné. Plyny si jako příklad můžeme uvést vzduch, kyslík, vodík a oxid uhličitý. Pokud si shrneme skupenství jednotlivých látek a jejich vlastnosti, můžeme si vytvořit následující tabulku. V prvním řádku máme vepsaná jednotlivá skupenství a v prvním sloupci jejich vlastnosti. Důležité je poznamenat, že téměř každá látka může při různých teplotách nabývat všech skupenství. Uveďme si například vodu, která je kapalná. Pokud ji zahřejeme, stane se vodní parou, což je plynná látka, a pokud bychom naopak vodu ochladili, stane se z ní led, což je pevná látka. Jde o to, že je to stále stejná látka, jenom má při různé teplotě různé skupenství. A tak to můžeme vidět i u dalších látek. Poslední věci, na kterou se zaměříme, je, že si vyzkoušíme rozeznat skupenství. První látkou je med, druhou je kuchyňská sůl.
Med je určitě kapalná látka, protože je tekutý, byť je co se týče tekutosti velmi líný. Kuchyňská sůl je pevná látka. Ačkoliv, pokud bychom vysypali sůl, tak se nám rozsype všude kolem, jako by se nám roztekla kapalina. Ono jde o to, že sůl je sypká látka, jako kousek soli musíme brát pouze krystalek soli, který sám o sobě není tekutý. Připomněli jsme si, jaký skupenství látky nabývají a že ne vždy je určení skupenství látky jednoduché. Nyní se podíváme, jak si představujeme skupenství na úrovni atomů a molekul. Pevná tělesa nejsou tekutá a ani stlačitelná. Atomy a molekuly mají v pevných tělesech pevnou polohu. To znamená, že se v rámci látky nepřemisťují. Navíc vyplňují veškerý možný prostor. Atomy a molekuly pevných látek se také pohybují, nicméně pouze v blízkosti pevně určeného místa. Animace na pravé straně nám znázorňuje pohyb atomů v pevném tělese. Každý atom si drží své místo, kolem kterého se neustále a chaoticky kýve. Atomy mohou do sebe tu a tam narazit. Můžeme si to představit jako lidi sedící v kině. Každý je pevně usazen na svém místě a může se pohybovat pouze v tomto sedadle, když jí popcorn nebo se potřebuje pohodlně usadit. Tím, že se atomy nepřemisťují od pevného místa, si vysvětlujeme, proč pevná tělesa nejsou tekutá. Když má každý atom svoje pevné místo, tak se takový atom nemůže přemístit a tím změnit tvar látky. Druhou vlastností pevných těles je nestlačitelnost. Protože atomy vyplňují celý prostor, pak látku nemůžeme zmenšit, protože není kam a tudíž takovou látku nestlačíme. V kině také nepřemístíme sedačky jinam, abychom změnili místa k sezení, nebo stlačíme řady do menšího prostoru, když jsou sedačky upevněné na svém místě. Tím bychom si popsali pevné látky a přesuneme se ke kapalinám. Kapaliny jsou tekuté, čímž se liší od pevných látek. To znamená, že atomy nebo molekuly opět vyplňují veškerý prostor. Na animaci můžeme vidět atomy v kapalině, které se pohybují blízko sebe. Není zde téměř žádný prostor, který by kapalina vyplňovala. Oproti pevným tělesům nemají atomy pevné místo, ale mohou se volně pohybovat. Z toho důvodu jsou tekuté. Můžeme si to představit jako neprostupný dav lidí na náměstí, kde každý člověk se pohybuje svým směrem. Lidé do sebe naráží, uhýbají sobě a snaží se protlačit na jiné místo. S atomy v kapalině je to stejné, až na to, že nikam nemíří a pouze se nahodile pohybují. Posledním skupenstvím, které si ukážeme, jak vypadá na úrovni atomů, jsou plyny. Plyn je tekutý, podobně jako kapalina, a stlačitelný, čímž se od kapaliny liší. Protože je plyn tekutý, pak atomy nemají opět své pevné místo, ale mohou se volně pohybovat v látce. To, co způsobuje stlačitelnost, je to, že atomy nevyplňují veškerý prostor plynné látky. Na animaci můžeme vidět, jak se atomy plynné látky volně pohybují v prostoru. Atomy mají spoustu prostorů pro pohyb a zároveň nemají žádné pevné místo, kolem kterého by se v látce pohybovaly. Plyn je velmi podobný kapalině, proto si jej můžeme představit opět jako lidi na náměstí. Tentokrát ale ne jako neprostupný dav, ale jako náměstí, po kterém se pohybují lidé a každý má dostatek svého prostoru. Pokud plyn stlačíme, stane se to, že pouze omezíme atomům a molekulám prostor, po kterém se můžou pohybovat. Máme-li atomy a molekuly v injekční stříkačce, pak stlačením pouze zmenšíme prostor, kde se plyn nachází. Stále se však ve stříkačce nachází stejný počet atomů. V tomto videu jsme si tedy ukázali, že jednotlivá skupenství lze rozpoznat i na úrovni atomů a že tím, jak se atomy v daném skupenství chovají, lze vysvětlit tekutost a stlačitelnost. Dané skupenství bylo tekuté, pokud atomy a molekuly se mohly volně pohybovat v látce. Naopak skupenství nebylo tekuté, pokud atomy a molekuly měly pevnou pozici, u které se nahodile pohybovaly.
Skupenství bylo stlačitelné, pokud atomy a molekuly nevyplňovaly celý prostor látky, a naopak skupenství bylo nestlačitelné, pokud atomy a molekuly vyplňovaly veškerý prostor. Odnést bychom si měli zejména vlastnosti jednotlivých skupenství a jak si skupenství představujeme na úrovni atomů. Určitě je také dobré vidět, jak uspořádání atomů a molekul v látce ovlivňuje vlastnosti jako tekutost a stlačitelnost, jak jsme si nyní na konci videa shrnuli.